Haněčko, dobré ráno, dáme si na zdravíčko. Už nás nakládají v autobuse. No? Jsme na cestě do Vídně, tak vás pozdravíme. Papa. Tak jo, dámy a pánové, kolikrát se vám stalo, že máte snídaní v autobuse? Vínečku jsme vypili, teď jsme dostali parečky a hurá na Vídeň. Letos jsme se s tetkou vypravili na vídeňské adventní trhy. Říká se, že vánoční trhy ve Vídni jsou jedny z nejkrásnějších, a tak jsme se o tom chtěli přesvědčit sami. Do Vídně jsme přijeli ráno a bylo na místě si toto majestátní město prohlédnout. A zrovna procházíme kolem státní vídeňské opery, kterou založili v 17. století Habsburkové. A procházíme kolem hotelu Sacher a jeho ikonický dort má bohatou historii. Věděli jste, že dort vytvořil v roce 1832 16letý učeň Franz Sacher pro knížete Metternicha? Jeho syn Eduard dort vylepšil a v roce 1876 založil i slavný hotel, který se stal centrem vídeňské smetánky a je proslulý dodnes tajným receptem na tento čokoládový dort s meruňkovou marmeládou. Samozřejmě před hotelem Sacher jsou vždycky, nebo respektive před cukrárnou jsou vždycky fronty, protože každý chce ochutnat pravý dort. Před námi už je firma Lobmeier, která byla založena ve Vídni roku 1823 Josefem Lobmeierem a stala se světově proslulým sklenářským uměleckým domem, který je známý výrobou luxusních svítidel, nádobí a zrcadel. Katedrála svatého Štěpána. Ve Vídni jedna z nejvýznamnějších rakouských gotických památek, současně také symbol Vídně. Od roku 1469 je sídelním kostelem vídeňských biskupů a arcibiskupů. Historické počátky kostela sahají až k roku 1137.
tady vidíme sloup Nejsvětější trojice ve Vídni. Je to barokní morový sloup v ulici na Příkopě v centru rakouské metropole. Postavit ho nechal po morové epidemii roku 1679 císař Leopold I. No a teďka utři slinu, odevzdej kreditku, procházíme kolem kartiera s ochrankou venku, do Vitona se nedostanete, protože tam vás pustí jenom v omezeném počtu. No ale taky na druhou stranu, co bychom tam dělali, že jenom čuměli, tady si můžeme dát bursta. A jsme konečně na jednom z menších trhů. Toto jsou mydelka, ty byly strašně pěkné. No a zase nějaké papáničko, tady měli wafle s lotosem, jež miluju lotosový krem, nebo lotusový. A zase nějaká ta klobáska. A 3 čunici jdou pěkně za sebou. A tady už jsme u stánku s jedním z nejlepších punčů, co jsme ve Vídni pili. A to byl jablečný punč. A hrnečky všude stojí stejně 5 euro. A je takové zajímavé, že těch trhů je ve Vídni spousta, těch menších. A co trh, tak má svůj vlastní hrneček. Tady ten se nám zrovna nelíbil, takže jsme ho vrátili. Po pravé straně je cukrárna Demel ve Vídni, která byla založena roku 1786 a jde o legendární císařsko-královskou dvorní cukrárnu proslulou svou staletou tradicí, elegantním interiérem a exkluzivními zákusky pro císařský dvůr, kde milovali i slavné fialkové bonbony císařovny Sisy. Sídlí blízko Hofburgu a nabízí autentickou atmosféru monarchie s možností sledovat přípravu dezertů ve výloze. Hofburg, původně středověký hrad založený Přemyslem Otakarem II., se stal po roce 1279 zimním sídlem Habsburků a srdcem jejich říše na staletí. Od roku 1918 je sídlem rakouského prezidenta. Najdete zde rovněž muzeum Sisy, císařskou kladnotnici a národní knihovnu. Na Vídni je super to, že si všechny památky můžete prohlédnout s audioprůvodcem v českém jazyce.
nyní se nacházíme před jedním z největších vánočních trhů, neboli adventních trhů, před vídeňskou radnicí. Tady byl takový stáneček s tetkou, která prodávala kelišky za 5 euro a nám se líbil zrovna ten červený, ten jsme si potom přivezli domů. Paní radní na prohlídce vídeňské radnice. Takovou tetka nemáme v Těšíně, co? Ochutnali jsme horkou čokoládu se šlehačkou, dali jsme si císařský trhanec, ten nebyl nic moc, ale ty švestky vařené k tomu, ty byly vynikající. Co mě překvapilo, tak jakékoliv jídlo si tam dáte na talíři, tak dostanete klasický talíř, žádný plastový, dostanete vidličku nebo normální příbor, jako to tam bylo super. A tady procházíme kolem hajzlíku. Na celém tom trhu byly 3 ty toalety a musím říct, že to měli dobře vymakané, že vždycky tam byl takový pikolík, který vám i otevřel dveře, když jste odešla z té kabinky, tak hned to vydezinfikoval, jako tak čisté záchody jsem fakt nikde neviděla. No a nedalo nám to a museli jsme ochutnat jedlé kaštany. Dankeschön. Takže jsme zprobli kopici kaštany, nikdy jsme to nejedli s Marťou. Tak to zkoštnem, no, tak ochutnej, já ti držím taky. No a jaké to bylo? No těžko říct, já vůbec jsme nedokázali popsat tu chuť, jako nebylo to nic hnusného, nebylo to ani nic ohromného, jako takové zvláštní. Neuměli jsme tu chuť k ničemu přirovnat, ale jak říkáme, to je zrovna věc, taky to zkusíte jednou a po druhé už nemusíte. No ale co jsme si nenechali uniknout, tak byl sekt. Za skleničku toho sektu zaplatíte 5 euro, za zálohu za skleničku taky 5 euro, to vám vrátí potom. A bylo to mnohem lepší, než tam pít ten punč. Na tom velkém trhu byl docela hnusný. A toto jsou klasické bramborové placky. Oni na to dávali smetanu, sýr, ještě špek na to dali. No to je na žlučníkáře. A tohle byl plněný marcipán, ale zrovna tam nevyšel vůbec levně.
pravá, autentická, krásná vánoční atmosféra nastala, když se celá Vídeň rozsvítila jako na povel. A musím říct, že to tam měli nádherně nazdobené. No a čím více se stmívalo, tím více turistů přibývalo a tím více opadávala taková ta pěkná, příjemná atmosféra, protože tam už jste si neměl potom co užít, tam už jste chodili jenom středem mezi lidma a vyhýbal jste se a nebylo možné se vůbec nikde dostat. To už se mi nelíbilo. No a Vídeň máme za sebou a před námi jsou ještě vánoční trhy v Maďarsku. Tak se zatím mějte pěkně, nashledanou.